Veronika Richtěvá, Martina Pártlová a Nikol Štíbrová. Čili tři v jedno. Ahoj, Emičko, ahoj. Dobrý večer. Tak počkej, tak kdo jsem teda? Ten nejhezčí bych. Jo, ne. Bartěno, prosím, tak. Berete to podle počtu dětí nebo věku? Věku. Jo. Chceš sem nebo sem? To jsou ale kolem kamarádky, co? Hele, Honzíku, to teda... No tak. Musíte solky nějak posadit. Prej to umíte. Jo, ještě tady, prosím tě. Flaška? Jo, takhle, jo. Vidíme se. Dobrý. Mohu vám nabídnout, počkejte, jestli vám to mám tohle skleníček, nebo jste zvyklí pít z jedný? Ne, my už nejsme zvyklí pít. Ale? Já poslední dobou jo, ale... Jo? Ty se k tomu vracíš. Já to materství dost poznamenalo. Počkej, tak musím se udělat pořádek. Co to je? To si vytáhni rovnou. Dobře, no, nenápadný je to. Uplatky. Kdybyste to nepoznali. Voda? No, minule jsme to měli něco jiného. Jenomže to, jste byli krásně svobodné a bezdětné. Jste byli krásný. Ne, to si nebyl na primě. To je pravda. No ne, tak to můžete dostat nějaký víno. Matka roku 2002, to předpokládám, že je diář na příští rok. Ano. Správně. Já teda ještě se musím přiznat. Dobře ty. Se připravoval, viď? Ne, já ještě pořád jedu v tom letošním. Jo, on ještě neskončil, no. Ne, tak hlavně od září byl ve výprodej za 35 korun, takže... Ale tak si myslím, že tam je spousta věcí nadčasových, ne? Jo. Myslíte, že ne? Jako třeba já co? Já už si to nepamatuju, co tam bylo. Ne. Tam je spousta... Jo, počkej, to ne. Ty penisy, jo. To nevím. To tam zrovna... No tak takhle jsem kresl, no. Jo. Ale to není ode mě. To jste dělal vy? Ne, já ne, ale někdo to okopíroval, podle mě. Ne, to jsem kreslil z mý hlavy. Jo? No, jsou mrtě zkušenosti. A vy jste čerpal vodka? No to je jedno, ne? Já? No, tak... Taky ze zkušenosti. Taky ze zkušenosti. Ale to, co mi říkali kluci, jako ne. Já jsem se nečiš... Dneska máme 16. Dneska je Mezinárodní den tolerance, jsem se dočetl. No. Jste vůči sobě tolerantní? Ježiš, musíme bejt. Po tolika letech spolu. Jak to vy... To jsou všechny Martiny vody, jestli chcete nějaká z vás vodu. Možná jim nabídni, ale za zásluh jenom. Ne. Já jsem chtěl právě... Když se klepou ruce. No ne, jak moc jste tolerantní? Co si dokážete odpustit a ne? No musíme vlastně víceméně všechno jako si odpouštět, jinak bychom asi už dávno jako... Neexistovali. No, ono to totiž není úplně jako jednoduchý, vlastně tři ženský, každá jsme úplně jiná a vlastně spolu fungujeme kolik 10 let už. No. Třeba Marťa nám nemůže odpustit, že jsme jako mladší, jo, ale... To mě s tím jakoby nějak fungujem vlastně celou dobu, no. Pak holky mě nemůžou odpustit, že jsem jakoby nejhezčí. Ale s tím už se taky nějak porvali, no a veru... Ale nejchytřejší je která? Taky Nikča, no. To na to vyžrala v oboje. Já jsem chytrá jinak. No. To bych asi potřeba vysvětlit. Tak jako hezky jsem chytrá. Jo, takhle. A teď už jsme blbý. Já s tím nikoho neseru. Úplně všechno. Ne. No ne, protože vždycky, když jsou ty dvojice, většinou komediáni, tak vždycky byl někdo chytrej, ten blbej. Jak to máte rozdělený jako vy, jsem chtěl vědět. Tak já jsem ta blbá. My si tak jako velmi v tomhletom šlapeme na paty s Marťou a Nikča to vlastně vyvažuje. Všechny tři jsme teďka blbí, protože na to jsou nějaký výzkumy, přátelé. Ono, když otěhotníte, tak vám jako klesne IQ, jo. Říká se tomu baby brain effect. Jakoby jo. A ono, když otěhotníš jakoby dvakrát, tak je to dvakrát, se ti to snižuje. Protože máš dvakrát baby brain. Ty jsem zrovna, jak to chytře budeš zachraňovat. Ale třeba víš co, Nikča měla z čeho brát, jo, ale u nás s Marťou hrozí, že když otěhotníme po druhý, že to bude jako... To si nemůžu dovolit vůbec. Jo.
Takže tam se to IQ snižuje. A u chlapů to se způsobuje či? Vás se vůbec naše těhotenství netýká. To je pravda. Občas ani jako to s těma dětma. Ne, vůbec. To je pravda, no, ale... Chlapství občas se netýká. Ale že znám spoustu chlapů, kterým to IQ celkem systematicky klesá, tak čím tam to může být způsobený? Takhle. Čím? No tak, jo, tak stavím, že jo. Což vám se stává? Tak to jsem i chlap teda. Tady dolů teda. No takže dokážete si vždycky všechno odpustit prostě. Jo. A umíte se urazit? Jo. Jako vzájemně? No. Ne, samozřejmě. No, to se umíme. Umíte i cíleně? Ne. Vždycky je to nechtěj. My se vlastně jenom urážíme. To je zajímavý, co? Teď jsem na to, ty bláho. Kdyby jste mi řekl něco hezkýho? Teď jsem ti řekla, že jsi nejchytřejší. No. A ona to neslyší, vlastně ale ironický co? Prostě. Ne. Dál. No ne, já jsem právě myslím, jestli vám to třeba někdy ujede, protože máte takový jako břitký humor. Nám to ujelo s Marťou před rokem v říjnu, oběma najednou. No, prvního. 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 A to Verču trošku urazilo, že jsme jí z toho vynechali. No. To jsem se, ale já byla dva dny po porodu, já jsem to jaksi nemohla stihnout. No mohla, kdyby chtěla. Ale ty jsi nechtěla. Ne, tak ona byla korona, tam nesměli partneři, že, do porodnice, takže... Ne, to je, Eva tady říkala, že ten deadline se nedá posunout. Můžeš, ty to měli se synchronizovaný. To je hustý. To je hustý. Dvě jste společně, ne? Se stejný den rodili. Ano. Jak jste si to domluvili? Normálně jsme se domluvili. Domluvili, jasně. Že... Který den ve čtvrtek nepůjdu na manikuru? 16. že... Jsme koukli do diáře. A, tak tady co má 16. nic, tak jdem rodit. To musel být překvapený v nemocnici, ten respektive no, v porodnici, že jo? No. My musíme, prosím vás, máte tam volno, potřebujeme pro dvě. To bylo super náhodou. Bylo, no. Já jsem šla první. No. Jo. Jste se jak domluvili, nebo? Šla první. Pak to po ní uklidili. A já jsem říkala, to ani nemusíte, to stačí no, trochu, jsme rodina. Pak jsem šla já, no. A pak jsme spolu vejt na ty jipce. Yeah, já jsem vždycky chtěla mít vývod vedle Marti. To bylo... Nás tak jako zblížilo, promiň Veru, ale... Já vím, no. Jsem ze hry tady trošku, no. Dobře, tak a dneska už máte každá dítě, takže už si je můžete vyprávět úplně jinak, než když jste tady byli minule, to jsme ty jediná měla, že jo? Jsi měla velkou výhodu oproti nim a nevýhody. OK. A řady nevýhod samozřejmě. Hele, my jsme docela, mě překvapilo, že vlastně když byla Nikča těhotná a byl Matés, no. Tak Nikča nás naštěstí dost jako uchraňovala od takových těch mateřských jako pindů, jo? Že vlastně nás tím úplně moc jako netrápila a nezahlcovala. Všimli si. A to bylo jako fajn. A vlastně jsem si říkala, no jo, tak teď jsme jako matky všechny, tak to bude strašný, my už si jako nic normálního neřekneme, ale musím jako nás pochválit. Že neřekneme. Ne? Že my si neříkáme už vůbec nic. Jo, jednak teda vůbec nemáme vlastně čas jako vídat. Jak jsme dřív měli. A to nás chceš pochválit? Ne, to ne, ale že jako, když už se vidíme, tak neřešíme ty děti. Což mi přijde jako super. Jako jo, jasně, tak něco tak jako zběžně tam... To mi řekne, že jak vy tři matky se sejdete a řešíte co? Já chápu, polská krize. Tak diář no, třeba. Diář, no. Novej. Já jsem teda trošku čekala, že se mě třeba na něco holky zeptají, na nějakou mateřskou radu. No, to jsem si taky myslela, že nic, budeš... Nic, prostě, jakože vůbec nic. Ale jo, já jsem se tě ptala, co si mám vzít do porodnice. Co máš tam ty? Já nevěděla. A co ti poradila? To, co jsem si vygooglila v podstatě. Jo. Jsem se jí ptát nemusela. Vlastně teďka ses mě ptala něco na to... Na pindíky. Na pindík a to jsem nevěděla teda. No. Takže ono... Jak přesně zněl ten dotaz? A potom... To bylo něco s bysim. To je kráva. S malým pindíkem. Malým. No. Počkej. Jsi teď to zachránila. To vystříhněte, to jsou fakt... To. Mě to není pravda. Jsem rád, že to neurážejí. Když se to vysílá, já musím muset vymyslet nějaký rodinný program. Příští úterý bych nebyl doma, když se neměl dívat. To bylo moc. Ne. S tím... Ne, to jsem, a vy jste se jí opravdu na nic neptali, jakoby od zkušené matky, která měla za sebou... Mě jako úplně berou ten pocit té důležitosti vlastně. No právě, když jsi konečně mohla být vysoce navrch nad nima. Nejenom být nejinteligentnější a nejkrásnější, ale ještě nejzkušenější. A vy jste si hrdě na všechno chtěli přijít sami.
Marťa se ptá Verči vlastně. Já se ptám, ona má jako tak čerstvější, já myslím, že Nikča už to zapomněla za ty 4 roky, takže ta jede od znova vlastně se mnou. Jo. Na ten baby brain. A já se vlastně ptám jako ségry, no, která takže má dvě děti. Ségřemovala. Jo, já to vždycky jenom půjdem. No. No dobře, takže když se teda sejdete, tak řešíte co, kromě těch pindíků a tak? No že... právě ty pindíky, ale ty velký řešíme. Já. Tak to se nezměnilo, ale to bylo... Evi, promiň. V pohodě, já mám doma chobota. Dobře. No. Minule tady byly 4 chlapy, nebylo to špatný, ale... Já děkuju za tenhle ten termín, je to výborné. Tak vy máte výhodu, vybete, přijdete domů, budete chtít někoho zabít, napíšete to o tom scénář, jo, ale... No tady se něco dozvíte aspoň. No, takže řešíte co ještě teda? No a pak samozřejmě práci taky řešíme, no, jako... Hlavně práce. Hodně, My furt takový hodně plánujeme, co budeme jako dělat. Pak to většinou nevíde, ale jako no, rádi o tom mluvíme. Třeba teď jsme si naplánovali, že se sejdeme každou středu. Mm-hmm. Už proběhly 4 a vyšla nám půlka středy jenom. Jo. Jo. Snad to někdy vyjde třeba. No ne, tak ale vy jste předtím byli hodně rozjetý, točili jste hodně videí a tak dále. Kdy? A dělali jste, než jste to se začali bavit tady o těch věcech. A tak jsem si říkal, jak to změnilo ten váš život, víš? Víš, mám pocit, že jako diáře jsou krásný. No a netočíme, no. Netočíte, no. Ale protože jako nějak mám pocit, že vlastně za tu dobu, co my jsme měli tu jako pauzičku točící, tak všechno jako vzniklo. Teď jsou ty TikToky no. A všechno, jako my a vůbec nestíháme no. Prostě ty moderní jako vejmysly a jsme vykrylo. Takový, jako cítíme se takový to vrať se do hrobu prostě. A vlastně si chceme něco natočit a pak si říkáme, že to je blbý, protože jak jsme 2 roky netočili, nebo jak dlouho, tak vlastně... By jako, to mělo být jako dobrý. No a bojíme se, že to jako není dobrý a ono to já se nebojím. Jo. Já se třeba nebojím, já si myslím, že to bude, ale holky se bojí furt, no, vždycky to bude trapné. Na to nemůžete točit něco o tom, že jste 3 matky a... No to právě je všude. To je takový prvoplánový, rozumíš? To je všude teď. Uh-huh. Vy jste 3 a vtipný. Ale my jsme vlastně jezdili ty besedy, jo. Že jo? My jsme videa vyměnili za besedy, pak přišel ten covid, no, hele. Tak teďka prostě vymýšlíme jakoby věci, které budeme prodávat, jo. Tak třeba prodáme 3 ponožky třeba jako v jednom balení, víš, když... Jakože 3 v jednom a hlavně, když většinou ti jednu ponožku sežere pračka, tak máš prostě ještě rezervní, no. Tak to jsme třeba vymysleli, pak jsme vymysleli přesně krabičku poslední pomoci na rande, jo. Když prostě ty takový pro ty zoufalý jako single holky, který jsme taky byli, tak... Máš takovou krabičku, máš tam různé věci, které ti pomůžou to rande překonat a třeba se dostat druhýmu rande. Třeba? Třeba teploměr. Zára by potřebovala poradit. No tak teploměr. Teploměr? Gumička. Gumička do vlasů. Jak do vlasů, tak na chobota. Je tam papírový metr. Pak je tam... Je tam víno. Jo, ano. Víno. Otvírá... Je vývrtka, ne? Nebo to jsme, jo? Otvírák... Ne, počkej, teď nevím. Tak je tam... No, je tam kartáček, jo. Oby. No, tak všechno, no. Co potřebuje. Jsou tam náhradní tangáče. A je tam... Na ráno, že jo? Na ráno. Co kdyby? Co kdyby to klaplo? Je tam vizitka... Co bys nedopila? Ano. Je tam vizitka na docenta Měšťáka, kdyby to náhodou opravdu nevyšlo, tak... Tak, aby věděla, kde je ten problém asi. A to prodáváte teďko, to je teďko v nabídce? No, to hrozně frčí. A tak ale vás už se to netýká, ne, ty rande? Ne. Vidíme, no. Hm. Ne, vás už spíš takový ty vyšší věci záležitosti. Tak asi hodně chodí taky nakupovat. Mimochodem, to jsem zjistil, teď tady sice máme 16., ale když se dívají ty lidi, tak je 23. a 25., jak jsem se dozvěděl v tom skvělém diáři, je Mezinárodní den bez nákupu. Je hrozný den. A vůbec tady k tomu nemáte nic poznamenat. No, to jsme nekomentovali vůbec. Ne, to je strašný. Hm. Tak to bylo v tom lockdownu skoro každý den. Jo, takhle, takže vy jste to vymysleli v lockdownu a tím pádem jste se už tomu ani nevyjádřili, že to je smutný. Jsou tam prázdné stránky. Co? Jsou tady prázdný, rumový. No nic, to je na Vánoce. Jak se chystáte na Vánoce? Jsem tady koukal, že je tady spousta krásných rad. Recept na rumové koule. To je tvůj, Martine. To je Marti recept. Jo? Čím víc rumu, tím líp. Ano. Ne, potřebuješ 3 litry rumu, ano. A hrníček a budeš jak koule. Jo,
já se vyvolím, já se potím. Hele, sorry, my jsme... A to je všechno ze života, to jste všechno vyzkoušeli, tady ty rady. Počkej. Já se tím snažím řídit už čtvrt roku a můžu říct jako, že dobrý. No. Děkujem. Jo, a všechno jsou to vaše rady, zkoušený na vás. No jasně, no jasně. A to právě teď máme novej diář, že jo, matka roku. No to právě nevím, jestli užiju. No ty asi ne, zřejmě, ale vlastně je to v tom našem duchu. Jakým? No, takovým mateřským. Ano. Vlastně, protože je na nás podle mě, jako na matky, je vyvíjen hrozný tlak skrze ty sociální sítě, že musí to být prostě skvělý a jakmile cokoliv uděláš špatně, tak ti to ten Instagram jako velmi rychle vrátí, jo? Tam každá máma ti prostě říká, jak to děláš špatně, jak to máš dělat líp. A tohle je vlastně pro nás mámy, který nechceme to dělat. Ano, my to chceme špatně. Primárně dělat špatně. Ano. Aby jakoby už nás nemohli kritizovat, tak my ano. Jako s tím jako vlastně už jdeme do toho, jako my víme, že to prostě děláme špatně. Co přesně děláte špatně, nebo za co jste naposledy dostali na Instagramu? Já dneska ráno za to mi někdo napsal, Veroniko, 8 vykřičníků, ostříhejte svému synovi ofinu, jinak bude šilhat. Třeba. A? To je ten, co přestal psát mě kvůli Máťovi, když jsem mu ostříhala a začal psát tobě. No. Mě na tykon docela pár ženských naložilo za to, že mám elektrický kočárek. Že jsem líná. No to seš. No tak jako jsem, ale nemusí to říkat veřejně. Ty máš elektrický kočárek a co, ano, on sám výhoda? On sám jako houpe. Takže je líná, no. On pomáhá. Jakože ty to nemusíš jako v obecní škole brát přes práh, ale... Nemusím přes práh, no. Tam je taková aplikace na to zapneš a ona ti to tak jako jezdí sem, tam. A stále je do minuty tuha. Ale ty jsi líná tím pádem. Jsem líná, no. Jsem líná matka. Chytrá to někdo říká. A prosím tě, Nikol, ty to máš jak teda? Ty seš, já mám manžela, který houpe. Nevím, co viděle v něj. Ale v čem ty seš hrozná matka, abychom se poučili? Kolik máme času? Ještě nějaký jo. Přemýšlím, čověče. Tak ty jsi dvojnásobná, že jo? Ty už máš asi na prvním pokus to něco vyzkoušela. Tam toho asi bude hodně. Já nevím, co mám vybrat. Co všem jsem nejhorší? No. Ty sleduješ. Já ji sleduju. Všem je hrozná. Dávám dítě na sociální sítě. To je zásadní problém, podle mě. To je velký téma, no. A to se nesmí? No já si smí, když to dělám, ale já si bych neměla. Jo, takhle. Ale co na to odpovídáte těm lidem, kteří vědí, jak se mají vychovávat děti, protože sami ještě žádný nemají? To jim přesně odpovídám. Tak no. Mě právě mají, že jo? Asi zřejmě. No jako většina ty třeba co s tím kočárkem, tak ty třeba nemají. Mě teda píšou, že právě ví úplný prd. Jo. Ty mi jako říkáš, že jejich maminka před 40 lety to taky zvládla bez toho. Jo, to mi taky říkali, když jsem syna neporodila po 10 hodinám, že to nešlo, tak mi maminka nějaká, to jsem byla taky, že po jipu a tak plná hormonů napsala, málo jste se snažila, já jsem rodila 3 dny, taky měl 4 kilo a vytlačila jsem ho. Jo, takovýhle oči. Takže já jsem se málo snažila, no ne, oni umějí hrozně, ty matky fakt umějí jako... No, tak to je přece velký téma, ne, mateřství, jak vás tak poslouchá. No, je zajímavý, že vlastně ty největší rány vždycky přichází u těch matek. No právě. Jo, to je, no. Viď? Jak kdyby jsme mezi sebou soupeřili, protože to vůbec není pravda, vypadáš dobře, viď? No dobře, tak ale vy chcete být matkou roku, ne? Nějak se podělit, chápu. No to je právě demotivační. Tak, jako dobře, tak, to je právě, to je demotivační diář. Je to ironický název. Od nás se nečeká nic motivačního. Dobře, tak nějaký návod, jak být jako tou dobrou matkou? To tam není. To tam není. Ne. Takže co tady dočteme? To ještě nemůžou, nebo už to vyšlo? Už je to oficiálně. Už to vyšlo, takže jo. Ty jsi to ještě nekoupil? Ne, ještě jsem si to nekoupil. Já až ve výprodeji vždycky. V květnu. Prací v prášku. V září. Za 35 korun u nás. A dostávám k tomu sebrané spisy rok první Václava Klause. Ale... Je to pravda. Tři v jednom. Ale... No ne, tak co tady za nějaký rady, ať doporučíme... My jsme to psali v květnu, prosím tě, já už nevím, co to... Já se taky nepamatuju úplně. Tak vlastně pro koho to tak může posloužit, tak je Eva, že jo? No. Máme v zákulisí. Fakt jo. No, jo, tak to jsem ráda, to jsem si říkala, že budu moc jako prosit blbě, ale tak to asi užiju. No ne, tak opravdu, a řídíte se tím, protože mě to teda motivuje, musím... Tak jasně si my řídíme, jsme to jako napsali, tak to je naše Bible. Primárně ten cíl byl vlastně v tom dnešním přemotivovaném světě, že jo, kde je každý prostě motivátor, guru, mentor, já nevím co, furt někde nějaký jako citáty příšerný,
Vždycky se mi z toho kroutí prsty u nohou. Tak jsme chtěli naopak něco demotivujícího, rozumíš? Trošku to jako... A sjednotit ty zoufalý matky. Ano, a říct, to nevadí, že jste dítě nepřebavili 4 hodiny, tak jste prostě neměli čas. No, tak aby věděli, že v těch stačkách nejsou prostě... sami. Rozumím. Jo. No nevím, no uvidíme, jestli mi to bude fungovat. Mně se tady líbily, tady v té knížce tady byly krásné věci někde. Jak byla ta krásná věta, jdi s každým, kdo tě má rád? Ano, to je Marti věta. To vy si je to tak pozdní těhotenství. No ne, tak jsem si říkal, že tady to bylo i pro muže, jestli tady nejsme trošku diskriminovaný, víš, jako. Jestli to není už jenom opravdu pro ty matky. Je to jenom pro matky. Ale my zase příští rok třeba uděláme něco pro... Pro dědečky třeba, nebo pro babičky. Ne. No jak to snáší vaše mateřství, vaši partneři? Dobře. Jak snášejí naše mateřství. A pozor, teď si trošku snášej. Jako tady už 4 hodiny se bavíme o vašem mateřství, tak mě zajímá, jestli ty chlapy taky ve vašem životě ještě něco hrajou. No, pozor, ten kočár, no. Pepík hraje na kytaru. U Martine, tam má solo. Pepa hraje na kytaru, jo, má kapelu, koblišky. Taky, no, hele, Pepa třeba je strašně... strašně zlatý otec na plný úvazek, si myslím, že to máme, my, že on jako nehlídá, ale on se stará. Jo, takže my to máme tak jako půl na půl. My taky, ale by jako si neříkám, radši pracoval. Jako neříkám, jako pohlídej. Já řeknu, jako dneska prostě se staráš ty a já jdu na nechty. Třeba. Nebo sem. Nikol posmutněla. Ne, já přemýšlím. Na co jsi přišla? No ne s tím, že se stará, že jo, že nehlídá, tak by to prostě mělo být, jo. Jako ty chlapi nám nehlídají děti, že jo? Hlídají jako sobě, nebo starají se o svoje děti. Rozumíš, jo? Se čemu nerozumíš teďka, mi řekni? Zatím ničemu. No hezky jste si je vychovali, teda musím říct jako... To není výchova, třeba Pepa je takový jako od začátka úplně sám a myslím si, že mu vůbec nemusím něco říkat. A naopak jakoby k tý malý je kolikrát lepší, jak já teda, musím říct. On se nebál na tygříka vzít, hned do nosítka teďkon a tak. Že on je s ní fakt jako úplně, ah. Jo. Zatímco si poříš ten elektronický, dáš takhle stranou a... A jde na ty nechty. A jdeš na ty nechty. Pak se přijdeš jednou za čas podívat. Podívat, Pepíku, se v pohodě. No tak, ale ty jsi zkušená matka, ne? Na druhý pokus už se už zvládá všechno. Zkušená, no. Jo. Jo, jo, jo. Hele, prosím tě, ještě, když jsi zmiňovala tu hudbu, že hraje, tak jsem slyšel, že budete vydávat nějakou společnou píseň, že už jste udělali v životě skoro všecko. Kdo s kým? Ježíš, já bych nechtěla s Pepíkem složit společnou píseň. Já myslím, jako vy tři. Jo, takhle, jo. Takhle. To se chudá, do toho bych ho nemohla nutit, co? No dobrý, já neumím zpívat, ale tak já tam budu hrát na triangle třeba. Jo, s Verčou. Hele, Verča umí všechno, přísahám všechno. Bohu, všechno. Ona se naučí tančit. Ona je výborná, jako nevím v čem. Moderovat se naučí, všechno, ale... Ale prostě tohle nejde, no. Naposled jsme zpívali nějaký koledy a já jsem nepoznala. Co jsi nepoznala, jestli to je koleda? Co to je za písně? To je pravda, se nadává. Říkám si, ty slova jsou mi nějaký povědomí, ale... Narodil se Kristus Baneš Gás. Něco takovýho. To je pravda, no. Ale jako, já tam nemusím zpívat. No ty... Jo, repovat. Víš, jak ne, to... ani repovat, já bych tam jenom s tím trianglem. No tak, a víš, jak je těžký hrát na triangle? No tak mi řekni, kdy se mám trefit, ne, uděláš nějaký znak. No to já ti neřeknu, to taky nevím. No ale tak ale jinak, jako vy jste rozjeli slušnou hudební kariéru. Ty jsi se rozjela, ty jsi zpívala s kapelou Miraj, s Markem Straceným, tam jsi hrál v klipu. Prostě mě zpívala s kapelou Miraj, já jsem si zalezla s telefonem do dětského stanu v pokojíčku v lockdownu a tam jsem na iPhone. Podle pokynu Miráje teda naspívávala nějaký svůj part. Je super, že to není slyšet. Teda. Jsi chtěl říct. No byl to velký hit a skvěle no. Zaspívaný. No. Ve Slavíku možná budeš. No, ne. Ne, už nám, ne, nás nikdo nepozval. Takhle, že mě ne, ale... No ne, tak ale hudbou teďko se zabýváte obě dvě, hodně? Já se nejzapomněl. Já jim prosím tě, já jinak polezu do zelí. No ježišmar, ještě aby začala zpívat. Jakože chytrá, krásná, ještě zpívala. Jo, ještě aby zpívala, no. Ale dnesky, jak máte vždycky něco společného, vy zase máte herectví, že jo? Vy jste se poznali při hraní. Promiň, nechtěl.
chcete říct, že ta neumí hrát? Neumím jo, hrát. Neumím hrát. Umí. Taky tam už nelezu radši nikam. Takže jste se potkali na natáčení? Ano. A to jsem ještě docela byla hratelná, ale... No, má trošku jiný význam teďka. Ale pak už to šlo se mnou skopit. Ježišmarja. Ale já si nevěří, jenom Nikče. Ale potkali jsme se, ano, když nám bylo 10 let na natáčení pohádky. Jezerní královna. A tam se pamatujete? Ano. Já jsem jí od té doby nesnášela. A... Proč? No, protože tam měla jednu větu a já jenom sbírala perly. Sbíráš do dneska? No. A teda to si nesnášela? No tak ježišmarja, tak jasně, protože já jsem taky chtěla mít jednu větu, že jo. Pak se to naštěstí otočilo, ale... Já už nemám pak... No, nevím, pak byla ta pojišťovna štěstí. No, tak byla ordinace. No, ale, ale ta pojišťovna furt byla lepší. Ne, to teda nebyla. To teda byla. No, to teda nebyla. No, to teda nebyla. No, to byla. Koukala na ordinaci? Jako, moc ne. Ale ordinace tady je třeba 12 let. No, no právě. No, četl jsem něco, že jste se při natáčení rozhádali, až tady chudák Martina vás musela dát dohromady. To ne, že by, ale my jsme tak nějak... No, to já jsem je poznala 20 let potom, ale... No to je pravda, protože jsem vysvětoval, že ta druhá není taková kráva, ne, jako oni, ta druhá... Ano, oni se o mě střídali. Se jo, o tebe střídali? No já jsem měla krátký dlouhý, jo. Vždycky s Verčou, pak s Nikčou a už pak mi přestávala jako nějaká kapacita časová. Tak jsem vymyslela, že bych je mohla zase dát dohromady. A tím to celý vzniklo, tři v jednou. A odletěli jsme na Floridu, na dovolenou. Se jako kamarádit? Ano. Hm? Se skamarádit. Já jsem byla v pohodě s oběma. A to bylo před 10 lety a vlastně... To je možná už díl. To už říkáme 10 let, že to ne, bylo 10 let. Ne, je to ne. Přesně, když jsem začala chodit s Bisim. Je to 9 tak ještě let. Předtím. Ne, já jsem začala chodit s Bisim. Když jsem letěla... Počkej, když jsme letěli... Já jsem nechodila s Rudou z Ostravy. Ježíš, Rudo, promiň, ne, že bych jako nechtěl, jako ne za to, ale já chodím, my jsme spolu jenom zpívali. Takhle měla to původně prý zpívat Eva Farná, ale... Ještě jsi to nevzala, že my bychom se vlastně... No, nepoznali. No. Hele, dík. To je osud. Neměla, ale chtěli, aby to zpívala samozřejmě. Že takhle, to je velký rozdíl. Nevím, jestli o tom Eva vůbec ví, že to měla zpívat, ale... No a teď to bude líto možná. Ona neví, kde je Ruda z Ostravy. Ostrava, oslovoval tě, vy? Pak no, ještě ne. Bagárovou. Nevzali ta. Pak ještě... Ty jsi blázen. A já jsem byla... Hned potom. Asi desátá. Já to vzala, no. Ale za tebou, co jich ještě bylo? No to už snad ne, ne? Tu jsem byla jenom já. A tu vzal taky. Tak to je dobrý. Ale no, a na Floridě teda bylo jak? Jak jste se tam dávali dohromady? Jak jste se skamaráďovali? Hele, tam... Zajímá, jak vy tři se můžete skamarádit. Tehdy. No jako, že jako každý kamarádství vzniká, tak nalej si skleničku, no. Ne? Dvě. Pak další. A jste kámoši? No. No dobře, a ráno? No furt, tak si chlastáš, že jo? Takže... Jako dokud piješ, tak jste kamarádci. Jo, takový recept na přátelství naše vlastně. Já potřebuji pochopit tu podstatu, že vždycky se říká, že dvě kamarádky, když tam ta třetí vody, tak ji pomlouvají. Mm-hmm. No, to je jasný. To funguje? No, no jasně. Hele, nám už se tolikrát stalo. Že jsme si poslali nějakou SMSku, která nebyla pro všechny tři. Dneska naposled mě. My jsme se měli. No. Povídej. Ne, to ale nestává se to jenom mě, jo? Ale normálně samozřejmě, jako furt jsme tři kámošky, takže si umíme navzájem ten hezký zadeček, no. Že jo? Malej. Že to by nebylo, jako to by nebylo normální, protože já si myslím, že prostě jsme každá jiná a jsme tři. Nebylo by to normální. Nebylo. To jako my si zase nehrajeme. Já si totiž zase myslím, že kdyby jsme jako neměli i třeba konflikty, takže by to znamenalo, že vlastně že jsme dobrý kamarádky, ale... A ne... Myslím, že konflikty, jak si nepřišla na kafe zrovna. Ne, ale že to, že pak jako vlastně ti na tom druhém člověku jako tě nezajímá, jako to jedno. Říkáváme se věci prostě. Říkáváte. No, musíme. Teď my jsme jak vztah, my jsme jak manželství. My jsme takový neutrální trošku bod, ale my říkáváme. No, musíme. Občas dostanu sodu já, občas Nikča, občas Verča. Jsme lidi, jsme jenom lidi. A je tam někdo, kdo to potom urovnává, takový ten hlavní jako... Jasně. Stařešina. Zasedne kmenová rada. Stařešina. No. Jo. No já se ještě pamatám, že jste začínali s cestováním, ne? S reportážemi, to bylo v Itálii někde. No to nikdo nechtěl, s tím jsme moc nezačali, ale...
Já jsem se právě chtěl zeptat takhle, když teď na té mateřské, jestli si vzpomenete, jak to je. Je, no, teď jsme Toskánsko to bylo. No. 18 hodin jste natočili. Žež to bylo krás. Bylo super. Do dneška to máte v šuplíku? Ne, je to na YouTube. Už je to na takhle, YouTube celý. Z toho šuplíku jsme to dali na YouTube, aspoň protože to nikdo nechtěl. Ale z YouTube existují cesty na Primu, že jo? Když tak. Evidentně. Trvá to tak 11 let. No to už máme, to bude odpovídat, hele. No a když to neprošvitnete ten okamžik, tak nic. My jsme si mysleli, že bychom nahradili ten cestopis Ženy na cestách. To už dávno není. No právě. Doteďka nás se na míru neozval. No a matky na cestách? Matky na cestách? To není téma? Matky. Podle mě je to dobrý, ale bylo by 20 to kufrů. Hrozně no? Komplikovaný. Kočárek, auto, to partnera. No jestli, že to je těžké, ale byste byli ty průvodkyně, které byste vysvětlili, že i takovéhle situace lze brát s humorem. No, to nelze. Tam nevidím nic vtipnýho. Taky ne. Na cestách s dětma není absolutně ani jedna věc. Chudák Eva. No, a ty koncerty s těmi dětma jsou, no, tedy dva dny. To se tě netýká. Já jsem si taky děti do práce obral, jako. Že bych občas koncertovala, a tak ne teda. Jo, no jako jezdíme, ale je to mazec. Samozřejmě, tak jezdí se mnou, se když... Tak ona tam má oba dva rodiče, že jo? No. Jo. Že máš kočárky, kytary, kufry, líčidla, podpatky, ale i jakože nepodpatky. A pak jako no, jedeš. Takže to taky není veselý téma, jo? Ne, to tak co budete teda dělat dál teďko? Tak to jste vydali Matky roku? No, uděláme pár mikin. A balíčky ponožek? No ne, tak my... Budeme se vracet na Evropu. Ano, na Evropu 2 a pak vlastně Dikča měla super nápad, že bychom třeba mohli dělat podcasty, když už chceme točit. Přemýšlel, jaký nápad to měla. To taky 3/4 roku vlastně se nic jako neděje, ale... A ty zase nám ujel vlak, jo, jak s tím TikTokem a se vším prostě. Takže podcast teď dělá každej, no. Právě, to už dělá ženě 2 roky a to už zase to není dobrý prostě, tak já zkusím přemýšlet znova. Máme takovou krizi jako identity, víš? Dneska, jak si nám volal a ptal se, co jsme, jak nás máš pojmenovat, jo? Tak my jsme přemýšleli třeba 30 minut. Můj manžel řekl krávy. Jak vás já jsem říkala, že to odpovíde, ale to asi neprojde. On mi volal, no. No. Až budete sledovat tu poutávku. Tak to vymyslel tady manžel. No a jak to, že nevíte to teda, co jste? No, my to nevíme pojmenovat prostě, to je... To nemá internetoví pojmenu. Tvůrci, ne? Tvůrci. Internetoví tvůrci. Umělkyně. Internetové umělkyně. Virtuální. To jsem nabízel, tam mi málem vynadal, co pak já jsem umělkyně říkala. Já jo, třeba Verčo, proč jsi to zamítla? Tak to můžou to předělat ještě. Můžeme to zkusit, takže internetové umělkyně. Trio a umělkyně, jedna. Umělkyně. Dvě a jedna umělkyně. Dvě, ano. Ne, takže na Evropě 2 co dál bude? Všichni budeme číst teda tohleto? Nestresuj nás, my nevíme, co bude dál. Prostě máme děti teď a tak. No nevíme, tak snažíme se něco dělat. Já se ptám internetových tvůrky, něco no právě, dělat. No tak to... Když to tam dáme, rozumíš, jakou poutávku. No, chtěli bychom něco natočit. A besedy pojedeme zase. Jo, besedy. Besedy. A pak něco natočíme a... No... A taky lockdown. Budeme třeba máme chvíli, vodu. Nebo nevím. Že nemusíme furt něco jako vytvářet. A to je taky, viď. Uděláme diář pro showbiznis, jo. Protože to je taky... Člověk je v tom showbiznisu takový tlačený. Musíme dělat něco demotivačního pro ty, co nemají ty projekty a plány, jo. Ty třeba jako dneska k tobě, že jo, tady. Ty zvolal nám všem třem? No. Nedoval jsem se ani jedin. No, jediná, já jsem ti to vzala, protože jsem ti neměla uloženýho. Chápeš, prostě, my to ne, my na nás... Já ho mám uloženýho, no. Právě. Taky to nevzala, no. Nám to dělá to, jako stres, takhle vystupovat. Jo, takže proto uděláte už jenom diáře a příště teda bude nějaký pro show business. Já nevím. Uděláme, no. No, něco vymyslí Nikča. Pro nějaký vyhořelý show businessy. Jako jsme my. To budeme hodně odběratelů. Ale já si to koupím a rád. Já vám děkuji. 3 v 1. Veronika Richtová, Martina Partová a Nikol Štíbrová. A s nima samozřejmě Eva Farná, Josef Pareš a Sára Rychlíková. Jste dopředu. Eva Farná, Josef Pareš, Sára Rychlíková, Martina Partová, Veronika Richtová a Nikol Štíbrová.